Ahoj přátelé, tak máme tady vypapkanou mističku. Mám tady krásného, nádherného macíčka. Macíček s tetou navazuje kontakt. Dokonce teďka vrní. Nicméně je to klouče, který je svůj, který umí být protivný. Je to starší kocourek, má bolestivou tlamičku. Nebo starý kocourek, už podle tety krmičky starý kocourek. Přišel kastrovaný, ale přišel nemocný. Přišel s tím, že už je na pokraji sil a že teta krmička se obávala nejhoršího. Nicméně zjistili jsme obrovský zánět v tlamičce. Srovnali jsme krevní zkoušku. Já to říkám všechno v kostičce, protože to bylo tak velký. Samozřejmě každý ten případ je náročný. Musíte srovnat tělíčko, zjistit, co se děje. Byla tam anémie, byly tam zvýšené ledvinové hodnoty. Obrovský, ale mimořádně obrovský zánět v tlamičce. Vzoreček taky v rámci nedávné revize zoubku odešel do diagnostické laboratoře k histologii. Samozřejmě to může být od protivného zánětu po jednodušší typ zánětu až po nádorové onemocnění. To všechno se může stát. A uvidíme, co nám přinesou výsledky. Každopádně já bych si moc přála, aby tenhle chlapík byl obyvatelem některé z kočičích skupin. Aby si ten svůj životek mohl v klidu dožít a aby měl samozřejmě to dožití s perfektní veterinární péčí. A on je úžasný. Velice špatně se nám vyšetřuje na vyšetřovacím stolečku. To on nadává. Do tlamičky mu jeden nemůže sáhnout pomalu. Nicméně, tlamička se pozvolna hojí. Bude to velký, protože u těch zánětlivých procesů je to takový mimořádný a velký. A už máme dolejíc novou sondičku. Papáme sami, takže to je taky dobrá zprávička. Tak a jsme před převazem, protože to se musí každý den převazovat i po sundání sondičky, tam ta dírečka se musí zacelit, zahojit, takže on to má lehce teďka vytahaný. Uvidíme, co nám přinese čas a vy se mějte, přátelé, moc, moc krásně. Děkujeme, naschledanou a zveme se zase, držte tlapičky chlapečkovi, úžasnému. On je takový jakoby veliký kocourek, on ji přibral u nás, ale pořád je to tintítko, přáli bychom si, aby rozhodně měl víc vlastně na váze a aby se celkově dal do pořádku. Mějte se, naschledanou, ozveme se zase.